Pojďme si tedy udělat nějaký skutečně úvod a základní informaci k tomu, co to je časové rozlišení nákladů a výnosů, nebo možná k čemu se to používá, časové rozlišení nákladů a výnosů, s čím to souvisí a tak dále a tak dále. Je to teda skutečně specialitka jenom, řekněme, toho účetnictví, řekněme, podvojného účetnictví, čili jde o pojem, který úzce souvisí s podvojným účetnictvím. To znamená s tím účetnictvím, které my tady celou dobu probíráme, s tím takzvaným má dát i dál, protože upřímně řečeno třeba daňová evidence, nebo chcete-li jednoduché účetnictví, tohle moc neumí, až na některé čestné výjimky. Tohle prostě neumí, nedělá, nezajímá ho to, třeba tu daňovku, tu daňovou evidenci. Tak, vychází to časové rozlišení nákladů a výnosů, vychází z takzvaného akruálního principu. Akruální princip je velmi důležitá věc, skutečně se to píše takhle, jak jsem to napsal, akruální princip, čili nezaměňovat s nějakým aktuálním nebo něco takového, to už jsem taky zažil mnohokrát, skutečně se to nazývá akruální princip a ten akruální princip vypadá jako velice neškodně, on je neškodný, ale velice jako jednoduše, velice prostince, leč někdy bývá v praxi relativně obtížné ho dodržet. Totiž akruální princip v podstatě spočívá v tom, že náklady a výnosy se musí účtovat do toho účetního období, čili z pravidla kalendářního roku, se kterým časově a věcně souvisí, a to bez ohledu na skutečný příjem nebo výdaj peněz. To je akruální princip. Takhle jednoduchý. Teda ta definice je takhle jednoduchá. Čili v podstatě jde o to, abychom zaúčtovali náklad, ale analogicky i výnos do toho roku, do kterého patří. Čili aby náklad byl skutečně tam, kde bylo něco spotřebováno, nebo aby výnos byl v tom roce, kdy skutečně bylo něco prodáno. Neřešíme, jestli to už je zaplacené, ještě není zaplacené, bude zaplacené, nebo teoreticky nebude zaplacené. To je nám úplně jedno, úplně fuk. Důležitý je ten okamžik vzniku nákladu nebo ten okamžik vzniku výnosu. V podstatě se také říká, někdy to lidi říkají zjednodušeně, že akruální princip v podstatě chce, aby náklad a výnos byl v tom roce, kam patří, kde prostě má co dělat. Prosím pěkně, pokud se bavíte, dejme tomu, s lidmi z praxe, který výkonně účtují nebo něco takového, tak málo kdo vám u kávy nebo u piva řekne, že dneska jsem teda celý den dělal akruální princip. Jo, to prostě ten účtař neřekne, protože ten pravověrný účtař to prostě ví a bere to jako naprosto samozřejmou věc, jako je má dát i dál, takže je akruální princip. No a ten, kdo není pravověrný účtař a o tom účetnictví neví vůbec nic, anebo jenom velmi málo, tak pravděpodobně se k němu akruální princip ani nedostal a je to špatně samozřejmě. Ale my jsme pochopitelně v té první kategorii, takže my o tom něco budeme vědět. Helejte, zkusím takový příklad, který zpravidla říkám, aby byl ten akruální princip lépe pochopen, nebo možná dva příklady zkusíme. Ten první příklad, asi to budete znát. Dejme tomu, že pojišťovna poslala předpis pojistného, jakoby fakturu, za pojištění auta. To je jedno, jestli to je havaríko nebo povinné ručení, to už bychom šli do velkých detailů. Na káče, a teďka si vymyslím nějakou částku, 8800. Pojistné se platí na období, a teď si musím něco vymyslet, dejme tomu 15.3.2021 až 14.3.2022. A pokud už jenom člověk uvidí tohle, že je to 8800 a že se to týká období, které je v podstatě, které přesahuje období účetní, přesahuje kalendářní rok, tak v tu ránu by ho mělo napadnout buch a časové rozlišení a už to jede. Pravíte časové rozlišení. Tak.
Není to tak složité, jak by se na první pohled mohlo zdát, čili v podstatě řešení spočívá v tom, že musíme určíme, kolik z pojistného patří do roku 2021 a kolik z pojistného patří už do roku 2022. Prosím vás pěkně, mělo by se to počítat s přesností na dny. Já jsem to tady trošku zjednodušil v tom, že si to spočítáme s přesností, dejme tomu na půlky měsíců, ale pokud byste to počítali s přesností na dny, bylo by to úplně ideální, ale tohle je vzorový příklad, aby nám bylo jasno, o co jde. Čili pojistné patřící do roku 2021, spočítáme tak, že vezmeme těch 8800, to je celková částka, vydělíme to 12, protože rok má 12 měsíců, že ano, tím získáme vlastně podíl toho ročního pojistného a násobíme to vlastně tou dobou, kdy to pojistné probíhalo v tom roce 2021, což nepletuli se je celý duben, celý květen, celý červen, červenec, srpen, září, říjen, listopad, prosinec, ale ještě půlka toho března, protože nám to startovalo 15. března, vidíte. Takže krát 9,5, já bych to osobně násobil tedy. A když to hodíme do kalkulačky, čili 8800 děleno 12 a krát 9,5, tak docházíme na částku po zaokrouhlení 6966,67 KČ. Čili tohleto je pojistné, které patří do roku 2021. Pojišťovny tomu říkají takzvané zasloužené pojistné, ale to bychom zase zabíhali do jiného oboru. No a pojistné patřící do roku 2022 vypočteme analogicky, ono by se to samozřejmě dalo vzít rozdílem, 8800 děleno 12 a krát tedy 2,5, protože do toho roku 2022 vstoupí celý leden, celý únor, ale jenom půlka toho března. Takže můžeme to asi spočítat tímhle způsobem. A to pojistné do toho roku dalšího, pojišťováci zase říkají nezasloužené pojistné, by bylo tedy 1833,33. Dohromady, když to sečteme, je to těch 8800. Prosím vás, já té pojišťovně samozřejmě zaplatím celé pojistné, na celé to, řekněme, pojistné období, ale z účetního hlediska budu muset říct tak, do letošních nákladů, letošní spotřeba, to pojistné pro letošní rok, je 6966,67 a ten zbytek, to znamená 1833,33, patří už do toho roku dalšího, protože to bude ta část, kdy budu pojištěn v tom dalším roce. Takže tohle je jeden z klasických příkladů, kdy zafunguje akruální princip, protože se musím dobrat toho, kolik pojistného patří do letošního roku, kolik pojistného patří do dalšího roku. No a pak už tedy, o tom si dneska říkat nebudeme, pak už tedy musím provést nějakým způsobem to zaúčtování, že do nákladů z té zaplacené částky dám jenom těch 9,5 měsíce a těch zbylých 2,5 měsíce dám do toho roku příštího. Zkusíme ještě jeden příklad. Ten vám bude možná, nevím, třeba trošku bližší. Hrubé mzdy za 12/2020 byly spočítány a následně vyplaceny v lednu 2021. Klasika. Kdy bude zaúčtováno o mzdových nákladech měsíce 12/2020? Tak, odpověď na tuhleto otázku je poměrně snadná, ale už tohleto je aplikace akruálního principu, protože akruální princip říká náklady tam, výnosy taky samozřejmě, teď se bavíme o nákladech, náklady tam, kde bylo spotřebováno, nebo kdy bylo spotřebováno. Kdy byla spotřebována práce našich zaměstnanců? No chodili chudáci malí do práce v prosinci 2020, takže já musím ty náklady, byť jsem je zjistil, spočítal a následně tedy formou čistých mest vyplatil až v roce následujícím, tak je musím na spad do toho roku 2020, čili zaúčtováno bude
dle ZVL nebo dle nějakého MZD dokladu k 31.12.2020. Pokud máte pocit, že tohleto je taková jako celkem jasná věc, že takhle by to mělo být, tak je to fajn a máme zaděláno na to, že by časové rozlišení nemělo dělat nějaký zásadní problém, protože, jak jsem už říkal a jak i v praxi se často přesvědčuju, základ je to vůbec poznat, že to časové rozlišení se má aplikovat, že to tedy není jednorázová spotřeba, nebo jednorázová spotřeba, ale ano, že to není jednorázová spotřeba nebo jednorázový případně výnos, ale že to je věc, která se týká jak toho letošního roku, tak toho roku příštího, nebo dokonce i více příštích let může se stát. Ano, to se nemusí týkat jenom dvou let, ale může se to teoreticky časové rozlišit i na několik let dopředu. Tak, v praxi vlastně podklady pro časové rozlišení získáme obvykle z faktur, čili na té faktuře je to zpravidla napsáno, nebo ze smluv například. Ano, protože může být třeba nájemní smlouva, která na základě které je placeno pravidelně nájemné a my potřebujeme vědět, jestli to nájemné se platí na ten příslušný měsíc, za které ta platba náleží, nebo jestli se to platí takzvaně dozadu nebo takzvaně dopředu. Máme klienta, ten pronajímá jednu takovou, řekněme, multifunkční budovu a on zásadně chce dostávat nájemné na měsíc dopředu, čili třeba za březen, inkasuje od těch svých nájemců už dubnové nájemné. Což jsem se mu snažil vysvětlit, že sice ho chápu z obchodního hlediska, ale z hlediska účetního potažmo daňového, protože samozřejmě to časové rozlišení má dopad i do daně z příjmu. To není úplně ideální řešení, lépe řečeno, že s tím je totiž víc práce, než by muselo být. Ale on argumentuje tím, že prostě potřebujeme ty peníze dopředu a že kdyby věděl, že ten nájemce zlobí, takže by ho rovnou vyhodil, což se jako samozřejmě dá pochopit. Tak, pojďme dál. Další věc, o které bychom měli vědět, a tím se trošičku už dostáváme potom k tomu účetnímu provedení, to je časové rozlišení takzvané v užším pojetí a časové rozlišení v širším pojetí. Tak, začneme tím časovým rozlišením v užším pojetí. To je takový jakoby neoficiální pojem, ale většinou, když to řeknete před nějakým účtařem, tak každý bude vědět, o čem se bavíme. Tak při časovém rozlišení v užším pojetí známe, nebo máme, když známe období, kterého se ČR s dovolením zkrátím takhle týká. Známe částku, která bude časově rozlišována. A známe i vlastně, co bude časově rozlišováno, jaký náklad nebo jaký výnos. To je ideální stav, čili v podstatě víme úplně všechno. A jediné, co musíme udělat, je, že to musíme spočítat, čili co bude patřit do letošního roku a co bude patřit už do těch let příštích. A potom to pochopitelně musíme nějakým způsobem technicky provést, prostě zaúčtovat o tom časovém rozlišení, což, jak jsem říkal, buď na to máme lidi, nebo to známe sami, ale to už je to samozřejmě velmi důležité, ale už je to v podstatě jenom technikálie. Takže to je to časové rozlišení v užším pojetí. Patří sem pojmy, které jste možná, když jste očima projížděli účtovku, účtovou osnovu, respektive účtový rozvrh, tak jste na to narazili a možná jste si říkali, co to tak asi bude, třeba, možná, a teď je to tady. Takže patří sem něco, čemu se říká náklady příštích období. To je účet 381. Prosím vás, ten účet 381, ačkoliv se jmenuje náklady příštích období, tak on je aktivní ve skutečnosti. To je takový trošku, řekněme, nechtěný chyták v účtovém rozvrhu, protože my víme, že standardně všechny nákladové účty jsou v účtové třídě 5, když pomineme vnitropodnikové účetnictví. A tady je najednou účet, který má číslo 381, jmenuje se náklady příštích období. Pro Bůh, on je taky nákladový, nikoliv je aktivní.
aktivní. Je to taková zvláštní situace. Tak, dál sem patří něco, čemu se říká komplexní náklady příštích období. To je účet 382, je taktéž aktivní. Pak sem patří účet, který má číslo 385, teďka jsem to tady hledal, a nazývá se příjmy příštích období. A nebo to vezmeme postupně, já jsem to chtěl brát zvlášť aktivní, zvlášť pasivní, není to asi podstatné. Takže 383 jsou výdaje příštích období. Pak jsou teda výnosy příštích období. Pasivní, pochopitelně tady. A poslední, ten účet toho časového rozlišení v užším pojetí, jsou tedy příjmy příštích období. Tak, pomocí těchto účtů se, řekněme, technicky, nebo tedy účetně, náklad nebo výnos posune do jiného účetního období. Prosím vás, ty účty jsou aktivní nebo pasivní, jak jsem sem napsal, to znamená, oni pak budou vidět v rozvaze. Pokud si vzpomenete na rozvahu, tak tam je vlastně kategorie, kterému se říká buď přechodné účty aktiv nebo přechodné účty pasiv postaru, a nebo časové rozlišení aktivní časové rozlišení, pasivní časové rozlišení, čili buď ten účet bude vykazován na straně aktiv, nebo bude vykazován na straně pasiv. Tak, ještě bychom mohli zkusit nějaké příklady časového rozlišení v užším pojetí. Tak, to je právě to, co jsme si říkali. Například pojistné placené na dobu delší než jeden rok. To je ten příklad, který jsme si říkali před chvílí. Nebo další příklad časového rozlišení v užším pojetí je nájemné placené, řekněme, pozadu. Čili v lednu zaplatím nájem za prosinec. Tak jo, v lednu zaplatím prosinec, budeme se rozumět. Nebo taková klasická věc, předplatné služeb, novin, časopisů a tedy na další rok zaplatím předplatné. To je všechno, to jsou všechno typické příklady časového rozlišení v užším pojetí. Čili vím přesně, co časově rozlišuju, nájemné, pojistné, předplatné, něco podobného. Vím přesně, na jaké období se to týká, přesně vím od kdy do kdy a znám přesně i tu částku. Pak není žádný problém a postupuje se většinou tak, jak jsem ukazoval na začátku. To znamená v podstatě zaúčtuju ty částky časově rozlišené prostřednictvím těchto účtů účtové skupiny 38. Tak, to je časové rozlišení v užším pojetí a pak je tedy časové rozlišení v širším pojetí. Problém u časového rozlišení v širším pojetí je, že neznáme některou z hodnot, čili období, částku nebo co se rozlišuje. Prostě nevíme, některou z těch hodnot nevíme. Jsou prosím pěkně i případy v praxi, že nevíme vůbec nic. Nevíme ani, co budeme časově rozlišovat, nevíme ani, na jaké období to budeme časově rozlišovat a nevíme ani částku, kterou budeme časově rozlišovat. A přesto je možné to časové rozlišení provést, a to sice třeba na základě nějakého velmi fundovaného a velmi kvalifikovaného odhadu, který v podstatě nám řekne, jak by to mělo být. Do toho časového rozlišení v širším pojetí patří sem především tedy rezervy, opravné položky a potom něco, čemu se říká dohadné položky. Dohadné účty také.
O opravných položkách jsme si trošičku něco říkali, o dohadných položkách se pokusím teďka něco nadhodit a rezervy to je taková kategorie, když to řeknu velmi zjednodušeně, ono to slovíčko rezervy je skutečně chápáno tak, jak chápeme. Udělám si na něco rezervu, známe to všichni. Čili když si na něco dělám rezervu, tak se připravuju třeba na nějaký větší výdaj v hotovosti a dávám si stranou nějaké peníze. Něco podobného dělá i podnik, s tím rozdílem, že podnik to nemusí nutně dělat, že si dává ty peníze stranou, ale vytváří si jakýsi předpokládaný budoucí náklad. Rezervy necháme teďka trošičku stranou, podíváme se spíš na nějaké příklady jiného charakteru, čili příklady časového rozlišení v širším pojetí. Například odhad spotřeby energií ke konci roku. Odhad spotřeby energií ke konci roku. To je typický příklad. Víte, že třeba energetický dodavatel energií, elektřiny a tak dále, velmi často dodává nebo posílá faktury třeba jednou za čtvrtletí, jednou za pololetí nebo dokonce jednou ročně, když ve firemní sféře teda zpravidla ne, ale může se i to stát, že prostě jsem třeba někde v nájmu, dejme tomu, a ten můj pronajímatel, nemám tam třeba vlastního dodavatele energií, mám to přes vlastníka třeba té nemovitosti, a ten vlastník té nemovitosti mi ty energie vyúčtovává jednou ročně. Nicméně já se můžu dohadovat, kolik ta spotřeba byla, protože třeba se orientuju podle toho, kolik, jakou jsem měl spotřebu loni. Vím, že dejme tomu, tam mám úplně ty samé elektrospotřebiče, které jsem měl loni. Vím, že dejme tomu, došlo k nějakému navýšení ceny elektřiny nebo jiné energie. A tak můžu vlastně udělat nějaký kvalifikovaný odhad a ten zaúčtovat jako ten dohadný účet. V tomto případě by to byla ta dohadka, jo? Byl by to dohadný účet pasivní tohle. To. Nebo třeba odhad pojistného plnění. To by byl dohadný účet aktivní. Představte si situaci, na konci roku dojde k nějaké havárii, někdo vám třeba poškodí automobil při dopravní nehodě nebo se stane nějaká jiná škoda. Do té firmy přijde nějaký ten technik, který to zkoukne a já nevím, jestli jste s těmihle lidmi už někdy přišli do styku. To jsou většinou lidi, kteří toho viděli už mraky, mají obrovské zkušenosti, kouknou se a řeknou, no tak tady ta škoda je asi tolik a tolik. Oni vám to řeknou jen tak jako neoficiálně, ale zpravidla se trefí nebo jsou velmi blízko té částce, kterou pak dostanete. No a ta škoda vám vznikla, dejme tomu koncem roku a to pojistné plnění dostanete ještě někdy v lednu, v únoru roku příštího. Ale jak si mělo by být zaúčtováno o tom pojistném plnění už vlastně do toho roku, kdy ta škoda vznikla. Takže si řekneme, tak my se dohadujeme, že to pojistné plnění bude asi tolik a tolik podle neoficiálního a mnohdy oficiálního sdělení toho technika, toho likvidátora. Protože pokud se nepletu, tak někdy se stává, že ten likvidátor o tom se píše nějaký zápis, nějaký protokol a sám tam napíše, že předpokládaná výše škody je tolik a tolik. No tak to je krásná ta dohadka, máme to dokonce černé na bílém, sice víceméně neoficiálně, protože důležitý je potom až takzvaný krycí dopis od pojišťovny, ale máme aspoň něco a pokud tam nenastanou nějaké komplikace, tak zpravidla je to opravdu tak, že ta výše toho pojistného plnění odpovídá tomu, co určil ten technik, nebo se to tomu aspoň velmi, velmi, velmi blíží. Takže to je to časové rozlišení v širším pojetí. Skutečně se stává v tom širším pojetí, že něco se dohadujeme, zpravidla se dohadujeme té částky, protože víme, když odhadujeme spotřebu energie, tak víme, že to je za uplynulý rok, víme, že to je energie, ale dohadujeme se o té částce. Ale někdy se skutečně může stát, že to musíme vymyslet. Prosím vás, tady nás nenabádám k nějakým podvodům nebo podfukům. Tady jenom konstatuju, že se skutečně někdy může stát, že si to časové rozlišení v širším pojetí musím komplet celý vymyslet, ale samozřejmě vymýšlím ho s ohledem na to, aby odpovídalo realitě. Takže pokud jsem třeba někde úplně poprvé v nájmu, naprosto nemám tušení, kolik budou doplatky nebo spotřeby elektřin, tak se můžu nějakým způsobem dohadovat.
udělat. Jo? Můžu to prostě odhadnout. No a samozřejmě, pokud vznikne nějaký rozdíl, jakože pravděpodobně vznikne, tak se ten rozdíl se potom doúčtuje výsledkově, to znamená jako náklad nebo jako výnos v tom roce, kdy fyzicky dojde k tomu další, k tomu skutečnému vyúčtování té spotřeby. Tak, jenom taková poznámka, někteří autoři, já jsem tak jako někteří autoři uvádí mezi časové rozlišení v širším pojetí i klasické odpisy dlouhodobého majetku. Třeba až se budete téhle věci nějak dál věnovat, tak se s ním setkáte a argumentují tím, že sice vím, kolik odepisu, na jaké období odepisu a že to je odpis, tak jaké pak časové rozlišení v užším nebo v širším pojetí, to prostě normální účetní případ, byť musí být zaúčtovaný akruálně. Ale ty lidi říkají dobře, ale vy dopředu nikdy nevíte, jestli ten majetek nebudete dřív vyřazovat, jestli ho nebudete prodávat, jestli na něm nevznikne nějaká škoda a tak dále a tak dále. Čili i ten odpisový plán, který si nastavíte a snažíte se dodržovat, má vlastně charakter nějakého odhadu nebo dohadu. Já tenhle názor akceptuju, protože to tak skutečně je, ale abych vyloženě jako trval na tom, že odpisy, klasické standardní odpisy dlouhodobého majetku patří mezi časové rozlišení v širším pojetí nebo i v užším pojetí, tak toho se teda přiznám jsem dalek. Jo? To se mi nezdá, beru to jako normální standardní, byť ve své podstatě časově rozlišený náklad. Čili ten odpis zaúčtu tak, kam patří do toho roku, do kterého patří. Tak poslední dvě věci, které bych rád řekl k časovému rozlišení. To je taková dobrá věc. Správně provedené časové rozlišení má samozřejmě dopad do výsledku hospodaření. To je jasný, bavíme se o nákladech nebo o výnosech, takže to má přímý dopad do výsledku hospodaření, ale tím pádem i do daňového základu. K DPPO nebo samozřejmě DPFO, není z příjmu fyzických nebo právnických osob. To je poměrně podstatná věc a proto je celkem dobré o tom časovém rozlišení aspoň tušit, že tady něco takového je, protože spousta firm velmi často stojí před otázkou, jak zdůrazňují legálně snížit daňový základ a mnohdy se stává, že ty firmy zapomenou, že tam třeba nemají dobrého účtaře a že zapomenou třeba na to, že by mohli udělat nějaké časové rozlišení, že by mohli udělat nějaké, dejme tomu ty dohadky, dohadné účty aktivní, dohadné účty pasivní a tím zcela jaksi legálně upravit ten daňový základ, dejme tomu do požadovaného nebo aspoň do přijatelného stavu. Takže tohleto bych byl rád, abyste věděli, že to tedy má tenhle ten efekt. A potom ještě jedna věc, která je dost často jaksi přetřásána v praxi, zejména třeba i s ohledem na nějakou daňovou kontrolu nebo něco podobného, kdy není třeba provádět časové rozlišení. Takhle. Já bych teda chtěl říct, že já osobně doporučuji časové rozlišovat vždy a všechno. Je to jednoduchý. Prostě je něco zralé na časové rozlišení, lup tam s tím. Časové rozliš, máš klid, nemusíš přemýšlet o tom, jestli to bylo dobře nebo špatně. Prostě týká se to více účetních období, pak je to zralé na časové rozlišení. Ale jsou lidi, kteří říkají dobře, ale jsou tam nějaké výjimky, kdy se časové rozlišovat nemusí, protože co si budeme povídat, ono to je docela pracný to udělat. Ano? Takže spousta lidí se do toho nechce, protože účtař je zpravidla člověk líný a nechce se mu do těchto těch věcí. Takže kdy není potřeba provádět časové rozlišení? Takže zaprvé u takzvaných nevýznamných položek. Otázka je, co to je nevýznamná položka. Ta nevýznamná položka je totiž u každého podniku něco jiného. Takže u nějaké firmy je nevýznamná položka 500, řeknou si, no tak nebudeme se kvůli 500 trápit a dělat časové rozlišení, prostě 500 není žádná horentní suma. U některých firm 500 není zrovna jakoby zanedbatelná částka, jo? Pro spoustu lidí, jestli má v kapse 500 nebo nemá v kapse 500, je
celkem třeba i velký rozdíl, samozřejmě. Ne, že by to jako bylo nějak otázka života a smrti, to určitě ne, ale prostě je to rozdíl. Takže ta významnost nebo nevýznamnost položek je poměrně dost relativní. Jde tedy o, řekněme, relativní posouzení, co je pro danou firmu ještě, řekněme, podstatné, chcete-li významné, a co už ne. Zpravidla se posuzuje v relaci nebo v poměru k tržbám, celkovým tržbám, tedy k obratu, nebo dejme tomu k výši vlastního kapitálu. Ale prosím vás, je to zase otázka, jo? Můžete se třeba dočíst někde, že významná položka je položka, která převyšuje 10% vlastního kapitálu, ale to je prostě někdo vymyslel, že 10%, to není jako nic zásadně jaksi určujícího, čili opravdu záleží na tom, co je důležité, co ne. Já teda osobně, protože vyznávám zásadu časově rozlišovat všechno, tedy jak jsem říkal, tak já říkám, že významná položka je taková, která umí zvrátit zaokrouhlení daňového základu. Jak víme, daňový základ se zaokrouhluje na celé tisíce u právnických, respektive na celé stovky v případě fyzických osob. Takže pokud je to prostě nad rámec toho řádu, na který se zaokrouhluje, tak už by se to mělo časově rozlišit. Ale to je můj soukromý názor. Jo? To je můj soukromý názor, který jsem si nějak tak jako vybudoval za léta své praxe. Ale jak jsem říkal, my časově rozlišujeme skutečně 14 korun, když na to přijde, protože to chceme mít hezký. To už je možná trošku zbytečná věc. Tak ještě jedna situace, kdy není potřeba provádět časové rozlišení, a to sice v případě pravidelně se opakujících nákladů nebo výnosů. Ale důležité je, že jsou tedy skutečně, že se opakují pravidelně. Každý rok pořád, každý rok stejně. Čili je to pravidelné co do výše nákladu nebo výnosu, co do výše, řekněme, vzniku nákladu nebo toho výnosu a i co do výše, řekněme, nebo co do délky období. Jinými slovy, pokud budu každý rok platit pravidelně pořád stejné pojistné třeba na barák, na dům, na nemovitost, nebude tam žádné navyšování, žádná indexace, nic takového, je to pořád stejné každý rok. A já to každý rok systematicky nebudu časově rozlišovat a přijde pak někdo, daňař, účtař, kontrola a řekne, proč to časově nerozlišil, tak to svedu na tohle, protože se to opakuje pravidelně každý rok, čili i kdybych to udělal, kdybych to skutečně časově rozlišil, tak ve své podstatě budu mít v nákladech pořád tu samou částku. Takže pak se to skutečně dělat nemusí. Znova opakuju, moje taková zásada, moje takový know-how, jestli to můžu říct, nebo prostě věc, kterou dělám, že my skutečně časově rozlišujeme všecko, respektive všecko, co je opravdu, dejme tomu, nad ten řád zaokrouhlení, čili u fyzických osob nad stovku a u právnických osob nad tisícovku. Ale to berte čistě jenom jako můj názor, který je v podstatě dán nějakou praxí. Pokud se o tomhle bavíme, podnik by měl ve své vnitřní účetní směrnici stanovit, co, dejme tomu, od jaké výše bude podléhat časovému rozlišení. Ale Je to trošičku nebezpečná věc, protože pak může někdo přijít a říct, no ale já si myslím, že to časové rozlišení být mělo, ty říká, že ne, že do 500 ti to nevadí a už je prostě oheň na střížce, aťka záleží na tom, kdo to lépe vyargumentuje, teď mám na mysli argumentaci, zejména vůči třeba auditorovi nebo vůči daňovému poradci a nebo od té kontroly z Berňáku, pochopitelně. Jo, tam je to už potom věcí názoru a pokud to vyargumentuju, dejme tomu ve vazbě na obrat, podívejte se, já mám obrat 10 miliard, tak se nezlobte, 500 časově rozlišovat nebudu, tak to asi každý pochopí, dejme tomu. Nebo pokud to vyargumentuju právě třeba na ty opakované náklady nebo opakované výnosy, nebo nějak jinak si pomůžu, tak pravděpodobně to ustojím, ale
jde o to na to být připraven. Dost lidí časové rozlišení pálí od boku, prostě tak, kolik by to tak asi mohlo být, tak to tak střelí. A teprve pod tíhou, dejme tomu spolupráce s auditorem nebo s daňovým poradcem, to přehodnotí a přijde k tomu, že to skutečně musí být aspoň trošku nějakým způsobem vyargumentováno a musí být jasné, proč právě taková nebo proč právě maková částka.